Dobrý večer, milí diváci. Vítám vás u posledního losování Sportky v tomto roce. Doufám, že máte vsazeno a jste ve hře. Na tento rok bude dlouho vzpomínat mnoho našich výherců, hlavně milionáři. Máme jich už 244. Je to obrovské číslo a po dnešku se možná ještě o něco rozroste. Naposledy se radovali dva šťastlivci v neděli a rovný milion míří do Olomouckého a také Ústeckého kraje. Přeji, ať se i dnes na vás usmíjí štěstěna a čísla na sázenkách se promění ve výherní. Hrajete o 178 milionů korun. Je 30. prosince a pokud by dnes někdo z vás vyhrál super jackpot, tak by to bylo opravdu stylové rozloučení s letošním rokem. Tak uvidíme. V prvním tahu už losujeme číslo 1. 44. 41. 3. Dále 12. 7 a dodatkovým číslem je 32. Přeji, ať se vám daří i ve druhém tahu. Opět promícháme všech 49 míčků v osudí a postupně z nich vylosujeme 7 čísel. Vše za přítomnosti notáře. 38. 47. 7. Pro někoho šťastné číslo. 20. 25. Přidáme 13 a ještě dodatkové číslo 40. Milionovou výhru vám může přinést i šestičíslý šance. Jaká pak bude dnešní výherní kombinace? Je to 052 973. Máme odlosováno a to znamená, že se můžeme podívat, jestli se rodina našich milionářů opět o někoho rozrostla. V prvním tahu někoho potěšíme, protože vyhrává přes 800 tisíc korun. Blahopřeji. Ve druhém tahu nejvyšší částka přes 300 tisíc korun. Nového milionáře nemáme, ale je to potěšující zpráva, protože příště budete hrát o super jackpot, ve kterém už je 184 milionů korun. Krásný večer.